Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Já jsem si tady teď na poslední chvíli přesunul to kafíčko, říkám, abych měl aspoň kde rozkládat karty. Připravil jsem si tady takhle kamínky před natáčením. A normálně, jak jsem je položil, tak jako úplně random, tak normálně mi nechodilo je přerovnávat a úplně jsem měl pocit, že mají být tam, kde jsou. Jakože někoho budou léčit, jako tím, kde stojí, a že sám někoho budou štvát tím, jak stojí, a někoho budou těšit tím, kde stojí ty kameny. No tak jenom k těm kamenům, že to není náhoda, že jsou takhle rozrovnaný. A ani to nejsou nějaký jako speciální kameny, jo. Jsou to prostě kameny, které jsem měl tady delší dobu na očích. Tady mám totiž takhle před pracovním stolem ještě takový mini oltářík a já jsem ho dneska jako zrušil. Jakože jsem ho vyklidil a teď si počkám, co mi tam přijde, abych tam narovnal. No, taky jsem přestavoval svůj oltář. Zase se něco změnilo v dálkových procesech, takže zase je všechno už jinak na oltáři. Teď jsem vlastně to dokončil. Tvořil jsem ještě nějaké, nebo doplňoval jsem energetické schránky a všechno. Tak teď už snad v klidu můžu zasednout. A já jsem právě říkal, to já mám dneska točit u kafíčka, já jsem tady seděl a popíjel jsem kafíčko a říkám, ty jo, já mám točit u kafíčka, proč ho netočím? No tak jako vždycky to taky se mnou, jo. Když se rozhodnu, že jdu točit, no tak to trvá prostě půl dne, než to začnu točit, protože předtím se chci naladit a jít na srdce a všechno. Tak teď dneska to trvalo tak nějak jako díl, no tak co už. Nevím, tyhle mě tady lákají. Tyhle mě tady lákají a úplně mě to nutí jako odjet z té strany otočit. Volodě. No. Zaprvé mi to říká, experimentujte se jmény. Jako na... když se někdo jmenuje třeba Vladimír, proč mu neříkat, já nevím. Vláďo, to se tak říká. Volodio, možná Volodio, možná jinak trošku, možná experimentovat se jmény, ale to znamená, co znamená, no, tak někomu jste byli zvyklí říkat Maruško, tak ji říkejte třeba Máru, nebo, my si teď vymýšlím, jo, ale úplně mi tam chodí experimentovat se jmény a také mi to chodí jako rozpomínání si na a svoje jako chyby z dětství, dospívání, z věku kolem 20 let. A něco, co jste dělali a na co jste už zapomněli. Třeba jste zapomněli, že jste byli hodně úzkostliví, anebo jste byli hodně tajnůstkářský. Možná jste byli... Možná jste se víc předváděli. Volodě, herec, jo. Možná jste se víc točili k lidem zády a teď to samý vyčítáte těm, kterým je třeba právě teď 20 a vy jste jenom zapomněli, že... No, tak... tak. A pak tadyhle to srdíčko, který je tady na spodku, mě zase říká návrat tvého srdce. Návrat tvého srdce. Udělej proto něco. No dobře. Padlý anděl Aleš. Akceptuj svoji historii, mi to říká, protože samozřejmě spoustu z vás ví, že jsem se tak dřív jmenoval, dřív, jako asi před 15 lety. A pak jsem pod tím jménem vystupoval v televizi, ale to už jsem se tak dávno nemenoval. A teď si říkám Radžníš. Jo, že ty jména mě tam dneska hodně jako tahají. Akceptujte svoji historii, stará jména. Akceptujte znamená, jako že vy sami s nima musíte být v pohodě. Jo? To neznamená, že vám se může být milý, že vám tak někdo říká. Jo? Já to třeba taky nemám rád, když mi tak někdo říká. Protože to je pro mě už třeba historie. Jo? Doslova do písmene historie. Takže tak. A třetí Serke. No a ten mi říká, hlavně nebuď někdo jiný kvůli někomu, do koho ses zakoukal. Do někoho jste se zakoukali a ten někdo vám řekne, no ale jako a taková blbost, jo. Mně se líbí, když mluvíš hlubším hlasem. A vy pomalu kvůli němu, já se jmenuju Renata.
Kvůli němu, jako kdybyste začali mluvit hlubším hlasem, jenom protože se mu to líbí. Samozřejmě, teď si dělám z toho srandičky, jo? Ale jako ty chlapi jsou schopní vymyslet kde co. Jo, a teď mi tady hodně táhne ten penis toho anděla Sergeho, jako je tam hodně, že vás sexuálně přitahuje, je tam hodně i jeho takového jako mužství v tom, že prostě jeho ploché pohledy na svět těžko jako změníte. A ten Aleš tady mě víc přijde v klidu, jako když se na něj podíváte. Takže tady v něm je také výlí energie. Jo? I když to je padlý anděl, tak vždycky mi u něj přijde, že má výlí křídla. Možná to je taky informace pro někoho z jemného transformačního procesu. Ten Sergej má víc takový jako andělský. Takže tadyhle je tajemnost, tady je drsnost. Možná vás láká jako něco víc drsného, co je za rouškou nebo za zdáním nějaký svatosti, jako dělá se to svatý, ale svatý to není. Což není nutně špatný, jo, někdy prostě se nám to takhle jako líbí, jo, ale nesmím měnit kvůli tomu druhému sebe, nesmím měnit svoji podstatu. A mě se teď vybavuje, já to mám tady po ruce, karta, kterou jsem zkoušel vyrobit, jo, úplně mi teď chodí vytáhnout. Je to taková testující, jako, jak to říct, testovací kartička. Nevěděl jsem, jestli jestli budu vyrábět tyhle ty karty. Jo. Prostě mi tak přišel ten prvotní nápad. Chodí mi to teď vytáhnout. Proč o tom hovořím? Protože poselství mi přijde podobné, které mi přišlo k tomuto andělovi. Je teda docela drsný, ale pojďte si to poslechnout. Nepotrhej si křídla pro jednoho kluka v křoví. Dej si také pozor, ať ti ve víru vášně nepotrhá křídla, i když se ti to dozajista líbí. A to je to, říkám, že někdy to je jako v pořádku. Přívěšek tě neochrání, je prázdný jako tvé oči, hledající krásu. Něco jako, že krása se stala vaším prokletím, že vlastně byste si měli v prvé řadě uvědomit, že by vám budlo, kdybyste si zakázali teď říkat slovo krása, protože je jako zmanipulované to slovo. Zapomeň na to slovo, aha, já to tady píšu dokonce, a uleví se ti. Přestaneš prohánět krásné motýly, tady je to teda naopak, vary neprohánějí ani jiné. A chceš-li ochránit svou výlí energii a nestát se flundrou v křoví. Dávej si pozor, kam šlapeš. Co já trsní, co? No jo, no tak takhle. Nestát se flundrou v křoví. To je poselství. A chodí mi, že součástí toho, té přitažlivosti toho druhého člověka je v tom, že vám říká, že vlastně respektuje vaše jméno, vaši cestu, to, jak ty věci máte, že s nima nediskutuje, že to není úplně jako samoučelný to, proč se mu líbíte. Je tam spoustu věcí, pro které se mu líbíte, ale taky spoustu věcí, které by na vás chtěl jako poupravit a změnit. A je to vlastně kvalita, se kterou on chce jako pracovat. On vás má jako modelínu, tak se ještě podívám, co z něj by šlo vymodelovat. A vy nechcete vlastně být přemodelovaný. Jo? To je takové to, co se často potom najde v těch inzerátech. Jsem, jaký jsem, a už se měnit nebudu. No, tady to je dobře. Při těch inzerátech, když to člověk čte, tak koulí jenom očima. Ale asi je tím myšlený toto, jo, že se druhý člověk pro toho druhého prostě měnit nebude. A priori. No tak jo. Tak jo. Já myslím, že takhle stačí. Ještě tady přihodím toho z toho výláka. No, nevypadá tak úplně špatně takhle na kameře. Možná bych měl zvážit výrobu těchto karet. No, tak uvidím. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.